Těžko. Co to dělá? No tak to dělá. Mějte hlavu takhle. Takhle. No, Se posaď už jako. Jo? Takhle si hraj. Teda už je dušen. Jak tě spadne. Je bouračka velká. Hapa. Koní ztratil to. Je společce, ne? On si rozbil nožičku. Zlomil si nožičku. Ne, on si rozbil. Rozbil, tak já mu zavážu, jo? Jo. No. No, on má rozbitou pušinku. Pusinu. Na to nemám papírky. Pušinku, jo? Jo. No. On jí má špatnou. Už si představuji cverka zítra. To tam bude ještě dneska večer, jo? Takže jestli chceš, tak si můžeš podívat večer. Podívám se. Tak. Už to bude asi 3. video. Ale jestli to bude na YouTube, víš co, protože mě to potom znaš. Jsi až prdel. No, má sebe sranda. Ahoj. Já bych tě chtěla. A už nebojí pušinku. Ne, nech mi to zavázaný, ještě ho bolí, moc ho bolí. Tak? Ne, dobrý. Ale nebolí, Michalko, nebolí ho nožička? Nebolí. Dobře. Prý má zlomenou. Tak? Že má zlomenou nožičku, ne? Má zlomenou nožičku. Nemá. Je dobře. Můžu to nevolit. Wow, hezký pocásek. Taký černej, veď, má. Kdo ho má ještě černý? Já bych si chtěla lehnout koníčku. Tady. Ať si budeme tady pécky. Já ti hodně deště, on by měl ležet. Tak ještě rodí za Nikolku, ať ti dá nějaký ty. Co? Zajdi si vedle. Co? Nic. Ať si na toto lehne. Tam čekaj, musíš mu dát si Já bych- obrousky. 3. Já mám jenom 2. Já mu dám tak. A jo.